Tady čau, já jsem Mark Vila, vítám vás u dalšího videa z GeoGuessera. Dneska si po dlouhé době dáme mapmaker, dáme si teda opět non-view mapu. Chtěl jsem teda the wreckers and boats, ale nakonec jsem se rozhodnul pro tu naši dron a jsme teda v Česku. A hledáme drony od tohohle Tomáše Špačka, který je tady zrovna nemá. Tak možná, že budou v Kolíně nějaký. Jo, Tomáš Špaček, výborně. Ale prostě mně se stejně zdá, že ty dr, no ne v tom Česku, nemají tak dobrou kvalitu, takže snad to mě jako pár jsou takový zvláštní, no. To je takový, jo, že prostě, že jako vidíš to, no, že ta kamera je taková zvláštní, no, a ta kopoudlí má každý, jo. No, ono totiž nejlepší samozřejmě drony jsou, když něco s tím dronem mají v tom svém méně ty díš, jo, tak jako pak víš, že se tím zabývají a že to a že ty drony fakt jako že ta ty drone views takhle dělají, jo, a a to no, takže tak no, ale dá se to, jsou určitě i horší, jo, ale pašta, jo. Já zase jako nevím, kde on je všude jako dělal a jak kam to mám prohledávat, jo, protože fakt mě to v tom Česku docela nebaví, jo, to je určitě jeden z důvodů, proč těch dronů mám v Česku tak málo, jo, protože jak mají tu blbou kvalitu, tak mě to úplně zase tak nebaví, že jo, takže. Ale tady to vypadá, že už mě je, no, tady už jen ten Tomáš Beránek a něco také. Já jsem skončil tuta i tedy někde u toho koupaliště, ne? Výborně. Ale jo, tak tady to je třeba hezký, jo, ale jo, tady to je úplně v pohodě, jo, ale moment. Tady to byl dron. Tak nice. Ech to překouk, já idiot. Výborně.
Nevím, no tak jdeme do Kolína, zkusit to můžem, ale teda nepředpokládám, že by tady měl nějaký trombejt, jo, ale asi ne, no. Jo, je od Jana Bartose, ale zase jakoby není to úplně, že jo, v Kolíně, je to prostě jako na kraji, no. Tak to vypadá, že tady už nejsou. Jo, tak tady ještě je. Tak je fajn celkem. Ale už to asi nechám být. Ještě tady. Tady. Nad vodou by mohl být, teda jo, ale Okay, můžu mít třeba do Jižní Ameriky. Jo, prostě. Vidíte, jak to mám v Česku málo, jo? Že fakt spíš prostě víc na jednom místě právě. To mám pak jako v Polsku celkem, no. Ve Španělsku taky prostě, jo. I ve Velké Británii celkem, no. I vlastně tady, že jo, tady v Rusku, tady na Ukrajině, tady v Rumunsku, tady v Bulharsku, tady v Turecku, tady na Kypru, tady na Maltě, no vlastně na Maltě je to na celý, že jo. Izraeli teda už všude, jo, protože ale já prostě furt jich mám v Izraeli málo, jo. Prostě furt v Izraeli je jich fakt jakože hodně, takže tam určitě jako bych jich ještě našel jako hodně, jo. Takže jo, naopak prostě zkouším najít nějaký dron v Jordánsku, v Sýrii, v Iráku, jo, ale nic, jo. To jsem tady jako našel jich pár v Saudské Arábii. A pak za prvý, jak je velká, tak je tam těch jako fotek moc. Je to jako v Indii, takže je to docela hemožný, jo. A jsme to vlastně v pobřežích, jsou honovinách, no. V Africe jich mám takhle, už dost celkem. No, a samozřejmě v Jižní Americe jich je snad, jich je po Evropě nejvíc, jo, ale tak i v té Asii jich mám dost celkem, jo, ale mm.
OK, pojďme třeba... Jo, třeba i v té Kolumbii, prostě v Kolumbii jich je se fakt příšerně jako moc a já jich tam mám prostě málo, protože všechno to dohledávat, jo. Pojďme třeba do Venezuely, jo. Zkusme tam hajit něco. Tohle by i možná byl, jo, ale ta fotka má opravdu velkou kvalitu, tak to vzdávám. Zde je Manuel Nunez. OK, nefunguje, super. There is a Zuba. Jesus Ibarra, ne. Oh. Jako, asi ne. Jako zřejmě je, ale je to takovej stejně zvláštní, jo. A výborně. Tak zkusíme ještě tady ten ostrov, jestli jich tam není víc. A tady jsou ještě dva. Tak tady nic. A tady... Wow, tak to je pěkný. Na tom západu slunce, to je teda fakt jako nádherný, no, to musím říct, teda, a to je jako... Gej, jo, ale to je furt von, ne? Tak on zřejmě dělá drony ve Venezuele, jo. Tak on je dělá v tady té části. Koukám, no, tak... Teďka tady tu část trošku prohledáme, no. OK, tady to má dokonce někdo jiný. Umberto Nadales. A tohle má... Toto je snad úplně to stejný, ale má to někdo jiný. Tak to je docela zajímavý. Alejandro Rochas nebo Roxas. No, tohle taky jsem způsobem je, takže tady to dám úplně, protože to jako to dron je, tam prostě nikdo, kdo by to fotil, nie je, jo, takže co je toto vůbec za město? Jo, tady to on je. To je asi to Puerto La Cruz. Moment. Jo. Jo, to je Barcelona, jasný. Jo, ve... Venezuela, ve Venezuele je ve Valencii a Barcelona, jsou to obrovský města. Jo, tak abyste se jako... nedivili, že jak to, že jsi ve Španělsku. Jo, dokonce z Santa Fe, úžasný. Tak nakonec jich teda to tolik neměl, no. Padalo to, že v té tří části jich má dost, ale nakonec já to vysral, no. Tady to je ale dron. Jo, ten. Výborně. To ten, co udělal tady ten, že jo?
třetí bude asi taky jeho. Přesně tak. Francisco Marquez. To nic. Jose Zuriago, nebo jak se sakra jmenoval. Daniel Ochoa. David Hernandez. Manuel Diaz. No nic, tady to vzdávám. Jo no. Stejně jako je to v té Venezuele málo, to prostě chce mít normálně. No, ono je tady jako celkově i těch fotek míň a jako i těch vesnic míň, jo. Tady prostě, když se jako podíváte, tak ono i těch jako míst je docela málo, výborně. No a právě tady z těch je právě Kolumbii šílení je moc, jo. Já myslím, že v Kolumbii už mám těch dronů tak 300 určitě, jako spíš víc, jo, protože tam jich fakt jako hodně, no, takže tohle ostrov je něco, jo, vidíte, no, droner. Dental, jo, má to přímo v názvu, tak většinou tady ty drony jsou nejlepší, když to mají v názvu. Drone rental. Drone rental, a ne, je to dron, vidíte? Co je hrozný, drone rental, a není to dron, to je hrozný. Claudio Bolívar. Juan Lunar. Well, Guillermo Suárez. Cristóbal Bolívar. Dron rental a je to dron, výborné. OK, už mě to moc nebaví, tady teď čas. Andrej F. A dobrý. Asi bych tam určitě ještě našel nějaký, to určitě. Ale moc se mi nechce, no, mně přijde, že ani v té, no, mě prostě, jo, no, to pak prostě tak je, že když, jakoby v tom daném místě hejslou, tak tě to pak hebaví, že jo, tak jako, samozřejmě, jo, takže. Jo, ale už jsme překonali 11 400 lokací dnešním videem, kdyby vás to zajímalo. Dobrý, tady je nějaký typ, co udělal. Nádherný má, opravdu nádherný. Martin Alvarez. Urbais Gui Venezuelan 360G. To má krásný náhodou. Jo, to je i ten týpek San Casimiro asi. Že to jsem právě. Jo, a tak tady má ani to dron. Aha, ale tak to je zase jiný někdo, to je jedno. A ani to, no. Tam se to zdá, ono to je možná zase někde na střeše.
Tak jo, já vám ještě teda ukážu chvíli tu Kolumbii a pak si to tady ještě rozhledám sám. Jo, já prostě jako, prostě tý, ta Kolumbie je tak jako velká, že já vůbec jako nevím, kam v ní mám jít, jo. Kde jsem ještě nebyl, jako prostě to je... Prtic normálně. A... To je Kolumbie, jo! Kámo, to jak v Africe, co to je? Tady ta část tý Kolumbie, ta by mi teda dala v geogesu ta brat, no. Jo, aha, jo, no tady to vůbec prostě nevypadá kolumbijsky, no. No jo, já už to tady udělám sám, takže doufám, že jsem tady to video líbilo, protože se asi tohle jako